Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Protože máme středu, tak jsem si řekl, že si opět dáme GeoGuessr, pochopitelně. No a když jsem přemýšlel nad tím, jakou konkrétně mapu, tak jsem si říkal, že by bylo dobré podívat se do států, které na GeoGuessru v té klasické hře většinou nenajdete. Takže Countries You Never Get in GeoGuessr, dáme si opět tři hry. No a bude to jako obvykle challenge. Ještě teda tady nastavíme no move a minutu a půl na kolo. Pochopitelně, pokud si chcete zahrát, pravidla jsou pořád stejná. Stačí kliknout na odkaz pod videem. Nemusíte mít proplacený režim, stačí vám pouze registrace na GeoGuessru. Takových her můžete hrát, kolik chcete. No a dostanete úplně stejné lokality jako já, takže si pak můžete srovnat třeba nejenom se mnou, ale i s dalšími hráči. Nic za to nemůžete získat, nic nemůžete ztratit, tak nepodvádějte. A pokud si chcete zahrát, tak si teď zapauzujte video, zahrajte si ty hry a teprve až pak dokoukejte na tohle video. Tak, pokud koukáte i teď, tak už to znamená, že jste si buď to zahráli, anebo hrát nechcete, tak pojďme rovnou na to. Ta Zeka. To je nějaké arabské písmo tohle? Access parking. Snažím se rozluštit, jestli tady není nějaký nápis. Tohle bude asi mapa, ale to mi moc nepomůže. Táhne mi to Alžír, Libie, někde tam, ale... Zkusíme ten Alžír. To Alžírsko teda, no. Bylo to Maroko. Bylo to Maroko, ale ještě to není tak hrozný. Kdybych dal Libii, tak bych byl dál. Ale jo, tohle docela jde. Tak... Jinde Súdán. Že bychom byli v Súdánu. Což toto je map, to je stát, který v GeoGuessru nedostanete běžně. No žádnou další nápovědu tady už asi nenajdu. Tohle je největší. A můžu jenom doufat, že to není něco, co mě má jenom zmást. Tak zkusíme do Súdánu, no. Zkusíme Chartum. Někde tady. Jenom tak silnice vede směr sever-jih. Vypadá důležitě, tak to bude třeba tahle. Nějaký Afra Shopping Mall, to sice nebude, ale dobrý stát jsme dali, dokonce i město a byli jsme tady. Zajímavé. Tak. A zase jsme někde, kde se používá arabština. Nebo aspoň to vypadá podle mého názoru jako arabština. Ale tohle nebude Afrika, podle mého názoru. Tohle vypadá na Asii.
Šafat Ali. Zkusím Pákistán. Třeba sem do Multanu to dáme. Hyderabad, ale Pákistán jsem trefil. Dobrý. CA Agri. Ještě by tohle šlo přečíst. Tam by se určitě dalo něco zjistit. No a teď jsme teda nametený, protože spíš namydlený. Teda vy možná jste nametený, já nevím, v jakém stavu lidé sledují tahle videa. Ne, teď vážně. Jsme namydlený, protože v tuhle chvíli to se jako není moc čeho chytit. Dobře. Červená hlína. Kopce. Z tohohle ani netypnu jazyk. Protože se používá tady latinka. Podle toho CA Agri. A tohle taky vypadá jako latinka. Že bych to dal někam do Afriky. Někde, kde je vlhko. Rwanda. No. Kongo to bylo. Jako co se týče toho směru sever-jih, jsem to docela vyladil. Ale 985 bodů není mnoho. Tak. A vidím název nebo jméno člověka, který tuhle fotosféru udělal v azbuce. Což bude asi nějaký stadion, protože tady vidím světla. A protéká tady řeka. Nápis nikde žádný, ale stejně azbuka by mi moc neřekla. Zkusíme Turkmenistán. Bělorusko. Tohle zabolelo. Tohle zabolelo. Tady jsem až moc jsem podlehl dojmu, že všechny evropské státy, které používají azbuku, tak jsou v GeoGuessru. A na Bělorusko jsem jako na potvoru zapomněl. No, říkal jsem si, Rusko je v GeoGuessru, Ukrajina taky, Bulharsko taky, to samé Srbsko. Takže jsem si říkal, musím do Asie. No vidíte, jak se mi to nevyplatilo. Takže 12 040 bodů. Pokud jste dosáhli lepšího skóre, tak vám určitě gratuluju. No ale my jdeme ještě do druhé hry. S celkem 3. Takže opět odkaz najdete v popisu videa. A zahrajte si předtím, než si tohle video pustíte. Jsme někde na letišti, kde dávají 20 giga. Turistická simkarta. Bahrajn, hele. To vypadá, že jsme u bahrajnského letiště. To bude ono. Tak, pak tady máte letiště. Bahrajn International Airport. Asi tady? Možná? Jo, 22 metrů, to jsem teda nečekal, že to bude až tak přesné, ale super, pojďme dál. Ale tamhle hoře je vlajka. Vypadá trošku jako čínská. Ti lidé by tomu odpovídali.
Kliky háky taky. Jasně. Jsem se mohl tady rovnou podívat a... Bank of China. Ale v jakém jsme městě? Bank of Communications. To je samá banka. Jako, že by to byl Peking. A to asi ne. No stejně mi nic jiného nenapadne, takže zkusíme Peking. Wuwei. O tom městě jsem mimochodem vůbec neslyšel nikdy. Pojďme dál. A klasická chyba, to už jsme tady dlouho ale neměli. Takže, ačkoliv by to mělo být Wuwei. Už ani nevím, kde bylo. Tak to bude... Tak to bude někde. Někde jinde je to jenom chyba. Já to dám tady do toho města, ale... Chartum. To je prostě chyba GeoGuessru, že někdy omylem ukáže pozici starou, nebo fotografii té pozice z minulého kola, ale přitom už započítává pozici jinou. Ale tohle už jsem jednou měl, myslím. Jsem říkal, že to je vlajka, která vypadá jako angolská. Jestli si pamatuju dobře teda. A my jsme... Takže koukáme na jih. Já jsem to tehdy dokonce i našel. A teď už to asi teda nedám. Shopping Fortaleza. Takže já jsem to zapíchl dobře nakonec. No super. Tak to jsem ani nečekal, že se mi to takhle povede. Jenom bot to sebralo. To by mohla být zase Čína. Ale kde? Sinopec. No a tipnu si, že je to někde víc na jihu. Nanning. Takže to bylo víc na sever. Lichuan. 13 988 bodů, což je teda mnohem lepší. Bohužel, mohlo to být ještě výrazně lepší nebýt téhleté chyby GeoGuessru, ale v podstatě dvě lokality naprosto přesné, to je podle mého názoru super výsledek. Tak máme za sebou 13 minut, dáme si ještě jedno kolo, nebo jednu hru z pěti koli, abych byl přesnější. Tak, pojďme na to. Kuba? Možná by to i sedělo. To by možná... mohlo být. Já si myslím, že asi jo. Zkusíme Havanu. Ale kde tady by něco mohlo být takového? Dobře, Kuba to byla, ale nebyla to ani Havana, bylo to město Baracoa. Drive-thru a zase arabština.
ale tady není fakt vůbec, no. Jako chtěl jsem říct, že tady nejsou žádné nápisy. Jsou, ale nic, co by se dalo přečíst nebo nějak využít. Jsem viděl tady na název toho profilu, který to nahrál, MO, mě napadl Mozambik. Tam je problém, že mi tam nepasuje zase ta arabština. Ale MO by mohlo být i Maroko, takže já zkusím Casablanku. Saudská Arábie. 82 bodů. Děkuju, to je super. To je paráda. To je Hotel La Crystal. To je super, děkuju. Hele, hele, hele. Za. Tečka za. Zambie. Zimbabwe to nebude, Zambie možná. Zkusíme Lusaku. Gabon. No tak to teda nevím, co tam dělalo to tečka z A. Ale v Libreville, jak se ten hotel jmenuje? Le Crystal. No, tak mám pocit, že tohle bude nejhorší skóre. LG 360. Kamerun, vlajka. Myslím, že jo. Tady nepřečtu nic. Ale tohle je moje jediná naděje. Nebo Senegal. A tohle mi spíš sedí na Kamerun. Jamde. Jo, výborně. Takže aspoň něco. Paranorma? Ne, panorama, pardon, panorama. Jo, a jsme zase někde, kde se píše azbukou. Kazachstán. Hele, jednak KZ a navíc nad tím vlaječka, která má modrou barvu, což Kazachstán má. Takže asi budeme v Kazachstánu. Takže panorama, kde by tohle mohlo být? Semej? To je město Semej? Tady třeba do Kokšetau. Semej, fakt to bylo město. Kdybych o trošičku díl hledal, tak bych to třeba i našel. No jenom, že já jsem se na to vykašlal. Takže 10 521 bodů. Nejhorší skóre toho dnešního hraní. Pokud jste dosáhli ve kterékoliv hře z těch tří lepšího výsledku, tak vám rozhodně gratuluju. Moc vám děkuju za to, že jste se koukali. No a pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně se můžete přihlásit k odběru a systém vás automaticky upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.